Ahojte všichni, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video je něco jako Monday Surprise Opening, akorát teďka v létě vlastně Monday Surprise Opening není, tak jsem si řekla, že bych pro vás mohla udělat speciál za 6000 odběratelů, protože se mi po Mondaysu strašně stejská, tak jsem si chtěla aspoň jeden díl udělat. Tak vám dělám teda vlastně speciál, no a ukazovala jsem teda nějaký věci, co do Mondaysu mám. A dneska jsem ještě přikoupila 4 vajíčka jen tak narychlo, aby tady něco bylo. Jestli se pamatujete z minulého videa ty velký filponíky, no tak ty jsou úplně dole, takže ty otevřu na závěr, takže dneska otevřu 4 věci plus ty filponíky. No a můžeme jít na to. Tak já vylosuju teda první věc. Mám vajíčko a mám vajíčko Barbie. To jsem vzala teda, protože jsme ho tady v tomhleto videu ještě neměli, tak jsem ho chtěla aspoň vyzkoušet. Takže já se prvně podívám teda na plánek, protože mě to hrozně zajímá. Takže první jsou tady teda bonbonky, potom je tu samolepka a jako hračku máme takovejhle přívěšek nějakého barvýho pudla. Tak jdeme na další. Takže další je Dragon Balls. Jsou to teda nějaký magnetky. Těch magnetek je docela hodně. Takže tohle je balíček Monster Beats. Takže tenhle balíček nemá nic na otevírání. Takže to musíme přešmiknout. A Monster Beats vypadají takhle. Jsou to vlastně náramky. Akorát, jasně, přidám to hrozně malý, protože vlastně oni se mají spojit dva. A my tady ještě jedny máme, takže až rozmalíme oba dva, tak to bude akorát velikost. A dávají se k tomu takovýhle panduláčci. Se takhle spojej. Spojí se to vlastně s tímhle. A pak ještě s tím druhým, no a máte náramek. Tak a jdeme na čtvrtou věc. Teď bych vzal teda zase nějaký vajíčko, takže nějaký vylocujeme. Tak tady pak máme, hledá se Dory, skvěle. Když já bych ten obal moc nechtěla ničit, co? A teď je to úplně jedno. Teď je to jedno. Takže je tady můj slavný cookie. Samolepka, je tady samolepka Dory. Pak je tady plánek, je to úplně stejný jako u všech vajíček, který jsme kdy měli. A je tady takovejhle přívěšek, ve kterém... To si děláte srandu! Tohle je asi ta nejlepší věc, která se mi stala.
Vidíte to? To je Destiny. O můj bože, Destiny. No tak, to je nejlepší na světě. Takže jdeme na ně. První, co vydávám, je obří platíčko samolepek. Další věc je nějaká knížečka. Tady z toho se dá vyrobit asi nějaká hra. Pak tady máme něco, co úplně nevím, co je. Aha. Slyšíte to? To je narozeninová frkačka. A vevnitř bylo takový lízátko. Dál, co tady máme, je teda filiponík. Je to takovejhle růžovej filiponík. A vlastně nějak, jakože takhle stojí a vyhazuje nohy dozadu. Co tady ještě máme, tak to je asi poslední věc. A to jsou takovýhle malý pastelky.